vás všechny moc zdravím a vítám vás u dnešního nového vlogu. Já jsem se na tenhle ten vlog strašně těšila. A celkově jsem se těšila na tohleto natáčení, protože už mi chybí natáčení vlogu. Jako co mě nejvíc baví tvořit, tak jsou právě vlogy, protože tady se tak jako můžu rozpovídat, není to takový, že bych musela chvátat třeba, jak je to na TikToku, kde prostě tam se snažíte do pár minut říct co nejvíc informací a tady je to takový, že se můžu rozpovídat klidně na 30 minut a vy mi píšete, že je to ještě krátký, což mě teda hrozně těší, že vás ty vlogy baví. A o čem dnešní vlog bude? Dneska máme středu, vlastně ani nevím kolikátýho, myslím 20. března a já jsem chtěla původně tenhle ten vlog začít natáčet až v neděli. Tohle to bude před dovolenkový vlog, kde vlastně si budu snažit dávat život dohromady předtím, než odjedu, protože příští pondělí tak jedu na týden do Španělska, nebo vlastně od pondělí do neděle. Pak vlastně se vracím, budu tady pár dnů, budu tady asi nevím, 3 dny, něco takového. A 5. dubna jedu právě na Srí Lanku, takže to mám teďkon takový hektický. A já vždycky, než někam jedu, tak já potřebuju mít jako všechno vyřešený tady v Česku. Co nás vlastně v tomhle vlogu čeká, tak je uklid celého bytu, abych jako se vrátila do čistého a nemusela přemýšlet na dovolený nad tím, že jsem tady nechala chaos. Takže úklid, vyřešit všechny zprávy a pak potřebuju zpracovat všechno jídlo, to je taky můj další bod, protože já jsem vlastně ani tenhle týden nějak moc nenakupovala a potřebuju fakt vyjíst celou lednici, protože já nesnáším, když jako plýtvám jídlem, že bych něco musela vyhazovat. Pak potřebuju dozařídit jako věci, prostě práce a jdu ještě v sobotu do práce a pak mám ještě jednu schůzku s jednou holčinou skrz práci. Takže to. A pak vlastně já v neděli už jedu do Prahy, protože budu spát u Viki, takže to je fajn, že mi umožnila takhle tam spát a nemusím řešit, že bych v pondělí ráno jela do Prahy až. No a co k tomu se váže, tak je i takový to jako nastartování na tu dovolenou a pro mě to znamená samozřejmě jako ne na dovolenou, prostě furt se chci cítit dobře, ale před tou dovolenou to mám vždycky tak, že se potřebuju cítit jako ještě o něco líp. Třeba konkrétně znamená nějaká jako údržba a já jsem vlastně včera byla na kosmetice v Praze u Lucky, už jsem tam vlastně byla, tyjo, no možná po třetí, po čtvrtý něco takového a jsem fakt s ní převelice spokojená, jako nejlepší kosmetika, na který jsem kdy byla. Já jsem toho věděla hned konc od začátku, nebo hned konc první ošetření, že to je fakt jako skvělá kosmetika a já jsem to teď konc potřebovala jako sůl, protože jsem měla totálně šílenou pleť, fakt jako potřebovala hloubkově vyčistit, takže jsem ráda, že jsme vyčistili a mám pleť ready. Patří mezi moji údržbu, tak je solárko. Solárka chodím pravidelně, chodím tam tak jednou do týdne, ale teď bych chtěla trošku víc, abych prostě byla předopálená, abych se jako když tak nespálila nebo tak. Takže to zítra se chystám do solárka, dneska se chystám na pedikuru. Ono to teď možná může znít, že jako mám tyhle ty procedury a že si takhle žiju nejlepší život, což se jako žiju, ale teď se mi to prostě zrovna před tou dovolenou tak jako hezky nazhromáždilo, takže jsem ráda a já vlastně, jo, ještě bych, jo, já hrozně skáču, já se omlouvám, ale mám toho hrozně moc, co mám říct. Já jsem vlastně teď konc dneska pracovala od 6 od rána, teď mám pauzu, takže už začnu trošku tady s úklidem a trošku s chystáním, protože prostě fakt mám toho hodně a potřebuji to všechno stihnout a pak se vlastně odpoledne ještě vracím do práce a pak jdu na pedikuru a pak jdu do fitka a zítra ráno tak si chci jít zaběhat, pak jdu vlastně na Maderku a pak jdu do večera do práce, v pátek celý den práce, v sobota práce, pak jdu večer teda ještě se sestřenkama si sednout a pak vlastně celou neděli budu už věnovat jenom přípravě na dovolenou. No, takže tohle to byl mega dlouhý úvod, ale já strašně doufám, že se vám tady ten vlog bude líbit a jdeme na to. Pojďme si ukázat lehce ty reality. Tohle tady doopravdy nemá co dělat. Mně včera přišel balíček od Exaltit a měla jsem reálně 20 minut na to, abych to natočila, pardon, předevčírem. A já prostě, jak mám práci danou časově, tak jsem fakt chvátala do práce. Takže to byl jediný čas, kdy jsem to mohla natočit. A tohle musíme, dámy a pánové, uklidit. To oblečení mám tady, takže to si dneska budu brát do fitka. Celkově chci převlíct celou postel a trošku to tady zorganizovat.
pracovat. Vy si někteří třeba můžete říkat, ty jo, ale teď je teprve středa, tak co to hrotíš? No jo, ale jako já samozřejmě vím, že já ještě v sobotu nebo v neděli jako ještě budu uklízet, ale chci to už tak jako mít předpřipravený, abych nemusela uklízet fakt jako toho hodně, protože když se uklízí postupně, je to pak lepší. Předtím, než začnu, tak se ale ještě najím. Máme nějakých 10 hodin dopoledne, mám strašný hlad, takže si dám nějakou sváču. A teďkon budu muset asi trošku víc jíst, protože abych vyjedla celou lednici, protože toho tady mám docela dost a nechci nic reálně vyhodit. Včera jsem si v Lidlu koupila kilo jahod. Měli tam úplně, že za asi 60 korun, takže to jsem musela vzít. A dneska tady mám k obědu už připravený kuřecí s rýží, ale upřímně řečeno, moc se mi do toho nechce. Nevím proč, nějak na to nemám chuť, jako radši bych si dala třeba pizzu, ale prostě to fakt musím dojíst. A jo, a ještě si tady musím nakrájet ananas. Ke sváče si asi dám tady kotyč a nějakou zeleninu. Tak, já už tady mám připravenou svačinu, takhle jsem si tam dala zeleninu, kotyč a housku a jdu si to sníst. Jinak, další novinka, co jsem vám úplně zapomněla říct, je, že nám s Anetkou vyšel náš nový podcast s názvem The Real One a mám z toho hroznou radost. Myslím si, že to bude dobrý podcast, teda aspoň hrozně doufám, že se vám bude líbit. My zatím jsme s tím spokojené a samozřejmě jako chceme to zlepšovat čím dál tím víc. Teďkonc, kdy koukáte třeba na tenhle ten vlog, tak už vlastně je venku druhá epizoda a třetí epizoda vlastně, nevím, teďkonc téma, já jsem to stříhala, ježišmarja, co to bylo. Teď nevím, co je třetí epizoda. Teď bych kecala. Každopádně čtvrtá epizoda jsou naše fuck upy. A myslím si, že se máte na co těšit. Je to fakt skvělá epizoda, takže určitě sledujte náš kanál. A já se teď teda jdu sníst tu sváču a pak budu pracovat nějak na mobilu, protože potřebuji dostříhat hrozně moc videí. Potřebuju si ještě před takhle dovolenou, to je další věc, uvolnit úložiště v mobilu, protože furt mám plný úložiště a já jak všechno furt natáčím, tak pak ho mám hrozně zahlcený, takže to je další věc, co musím udělat. Tak jo, jdeme nakrájet ananas. Mně přijde, že ten ananas už je trošku takovej povadlej, ale to nevadí, to bude určitě dobrý. Pak tady mám ještě mrkve, protože vám ukážu takovej jako krém neboli polívku, kterou si dělám, když reálně doma nic nemám a je to fakt rychlý a dobrý. What the fuck, proč mi to... Ježišmarja, no tak ten už je... Cože? No tak ten je asi už trošku jako jetej, ne? No tak to jsem zvědavá. Ne, on je asi zhnilej. Och jo, já jsem se na něj tak těšila. Ježišmarja, teď byl vhled. Ne, není, to se okrojí, to je v pohodě. To je v pohodě. A naprosto miluju ananas. Kupujte si ananasy, mňam. Tak, teďkon si uděláme ten krém a budeme potřebovat jenom mrkve, červenou čočku, tyhle ty pyramidky na vývar. Tady už jsem si dala vařit vodu a jenom prostě jednoduše nakrájím mrkev, přidám tam tu čočku, nechám to povařit. K tomu samozřejmě dám ty pyramidky a pak až to bude, tak to jenom rozmixuju a je to hotový. Takže až to mám hotový, tak si tam ještě osmahnu tofu a nebo třeba s nějakým čerstvým žitým chlebíkem. A tohle je fakt jako fajn, je to rychlovka, dělám to docela často, když prostě nemám čas úplně nic vymýšlet a hlavně potřebuju zpracovat mrkev, aby se mi tady neskazila, protože už je taky taková měkká. Tak, jelikož jsem na něco ještě měla chuť, tak jsem si tady udělala rýžovou kaši s jablkem, s kořicí, to jsem dala do mikrovlnky na chvilku. Ještě si tam přimíchám tvaroh, abych tam měla víc bílkovin a aby mě to zasytilo víc. Pak ještě oříšky pekanový z Brain Marketu, kde můžete využívat můj slovový kód Karolina 10 a pak ještě oříškový máslo. Tak, já jsem momentálně přišla z pedikury, už jsem doma, už jsem převlečena do mýho dnešního cvičícího outfitu, samozřejmě jak jinak, tak od Exalted, kde platí slevový kód
Karolína 20. Jako kdybyste to neznali. A potom přišel tenhle ten krásný topík. A je to z kolekce Aura. A teda tenhle ten vlog, tak už dávno vyšla znovu očekávaná kolekce, právě že Aura. Znovu ji naskladnili, takže určitě mrkněte na ty kousky, protože mě právě přišel tenhle topík a já ho naprosto miluju. Nemám pod tím vůbec podprsenku, a protože mám malý prsa, takže to krásně drží. A fakt si myslím, že to dělá úplně krásnou postavu a takhle k těm černým legínům to vypadá naprosto báječně. Takže určitě na to mrkněte a objednejte si tam něco taky. A já teď si jdu udělat předtréninkové jídlo, nebo už ho mám v mikrovlnce, jdu si ho sníst a valím na trénink. Tak jsem ve fitku a jela jsem o leg day a už tě těpkám na páse. Už tady jsem 15 minut, aspoň abych měla trošku chůzi, protože přes den vůbec chůzi nemám, protože se ven nedostanu, takže abych něco aspoň natěpkala a pak už pojedu domů a kouknu se, najím se a budu brzy spát, protože si teda ráno bych chtěla jít teda běhat, snad mi budou nohy sloužit. Dobré ráno, momentálně máme 6:30 a venku už krásně svítí a už jsem připravená na běh. Vůbec se mi teda původně nechtělo, ani teď se mi moc nechce, abych byla upřímná, ale jak je tam to sluníčko, tak je to lepší a víc mě to láká. Až hezky poběžím, tak bude na mě svítit sluníčko a trošku mě to dobije energii takhle po ránu. Hej, no tak jak já to vypadám? Co to je? Já vypadám jak nějaký... Co tohleto? Já vypadám jak nějaký rákosníček. No jo, no, od té doby, co beru vitamíny, tak se tohle prostě děje, že mi takhle podrůstají tyhle ty baby vlásky. Ono to sice fajn, ale nevím teda, co s tím. To je jedno. Ty vůbec jsem teď tady nechtěla řešit. Já jsem si teď tady... To je fakt hrozný. Já jsem si teď tady udělala svoji kaši. Mám ji jako extrémně moc a úplně se na to těším. Udělala jsem si... Dneska tenhle rok je to poprvé, co jsem si udělala s jahodama, co jsem si ji neudělala s jablkem, takže změna. A když si začnu dělat kaši s jahodama, tak to vždycky znamená, že už začíná jaro. Mám tady asi nějakých, já nevím, třeba 70 gramů vloček a už se hrozně na to těším. Mám tady na tom ještě skořici, oříškový máslo, čekankovej sirup. A teď si tady něco pustím, u toho si to sním a pak začnu tady trošku poklízet a pak jdu vlastně na tu madarku. Ty tady asi půl hodiny řešila všechny různé zprávy a objednávky a mám to dořešený. Ale jako do víkendu se mi to tam určitě zase nahrne, takže to ještě jako řešit budu, protože fakt, než odjedu, tak to chci mít všechno z krku, abych odjížděla s čistým štítem. A opět se mi navalil takový ten dopamin, kdy jsem všechno hezky zvládla, co se týče jako odepisování zpráv, protože možná už jsem to tady zmiňovala v podcastu 100%, že mám problém s odpovídáním na zprávy a s takovou tou komunikací přes sociální sítě. Nebo další bod, co chci udělat, tak je převlít postel, abych to měla hezky čistoučký a mám i dobrou náladu, protože prostě mě vždycky tohle to úplně hypne. Když splním takový ty úkoly, co si dávám, tak je to vždycky úplně super pocit. V neděli si ukážeme moji celou vlasovou rutinu od A až po Z. Já už jsem to, myslím, ukazovala v nějakým předchozím vlogu, ale teď bychom to fakt chtěla hezky všechno popsat i jaký produkty teď používám, protože fakt teď mi krásně vyrostly vlásky a teď je mám fakt jako nejlepší, co jsem kdy asi měla. Takže to si ukážeme v neděli a já už to teď nebudu okecávat a jdu převlíkat postel. Postel mám převlečenou a jestli si říkáte, proč se ustýlám tady, ačkoliv nemám přítele, tak jste ráda, když jsou obě půlky jako urovnaný a ačkoliv tady jako reálně nikdo nespí, maximálně jednou za měsíc kámoška, tak prostě i tak to dělám, tu druhou půlku. Na programu tak je vysávání a vytírání a teďko jsme právě psala Aneška, že musí maderku zrušit, že je nemocná, takže maderka mě nečeká, což mě trošku mrzí, protože jsem se na to těšila a chtěla jsem to i tak jako před tou dovčou, ale to nevadí. Aspoň tady stihnu víc věcí a pak vlastně dneska mě čeká už jenom práce do večera, takže tak, no, já se jdu na to prchnout. Já už jsem 2 hodinky v práci a teď mám 10 minut pauzu a chtěla bych vám něco ukázat. Koukejte na to! Tohle mi teď tady mamka nechala z pekárny šnek a na tom takhle, nevím co to je, nějaký krém. To je extrémně dobrý. Jo.
A jsem se naobedvala. A pak jsem ještě nevím, měla chuť, tak jsem si udělala mac cake. A teďkonc tady mám šneka. A it's okay. A jdu si udělat rychle kávu a jdu pokračovat v práci. Dobré ráno, dneska už máme pátek a momentálně je nějakých 7 hodin ráno. Já už jsem přichystaná, už tady dopijím kávu a za chvilinku mířím do práce. Dneska mám práci do 6:45. Ve fitku nepojedu asi nějaký bomby, protože jsem po celém týdnu jsem dost rozlámaná. Včera jsem měla trošku takový mental breakdown, to vám když tak povím. A zítra vlastně mě ještě čeká ráno práce a nakonec mě čeká docela dlouhá, protože mám od 7 do 3, což jakoby je docela dobrý, ale už je to prostě docela dlouhý, už je zítra sobota a už jako cítím na sobě, že už nemůžu. To je jako trošku přes moje hranice, když to tak řeknu, protože vlastně včera tak se mnou pracovala a měla jsem zákaznici a najednou přišla další zákaznice, to znamená dvě zákaznice v jeden čas, což znamená, že prostě mojí chybou jsem objednala dvě zákaznice a jakoby na ten jeden čas. A jo, je to moje chyba a prostě tyhle ty chyby vím, že dělám už v tu chvíli, kdy já jako nemůžu a vypínám, že už prostě je to nad moje síly a já prostě furt práce a už jako pak se tady děje tohleto, že jo. A mě to jako rozhodilo v tom, že jako nerada chybuju a já vím, že chybovat je lidský, ale tohleto by se mi jako nemělo dít v práci, takže jako tu zákaznici jsem právě přeobjednala na sobotu, takže budu v sobotu ještě o něco díl v práci, co je toho docela dost, do toho se mi nějak blokly záda, extrémně mě bolí už krč páteř a já už potřebuju dovolenou, už to jako fakt cítím a já si říkám, že už to zvládnu, že už prostě jenom 2 dny, ale jako já vím, co mě čeká, až se vrátím z těch všech dovolených, že to bude ještě 3x horší než tohleto. No, takže toť moje pocity a já jsem včera večer už nechtěla natáčet, protože jsem byla fakt jako v hodně negativní náladě. Já jsem si říkala, že se radši z toho vyspím, abych nepřenášela takhle přes video něco negativního a že bych byla taková jako angry. A teď už je to o něco lepší, takže já teď konci tady pobalím saky paky, beru diář a jdu do práce a pak teda večer fitko a nějak během dne se vám zase klasicky ozvu. Já jsem se vám dneska ještě ani neozvala. Máme pátek a už je 7 hodin večer, já jsem teď skončila v práci a už se chystám do fitka. Vůbec nevím, kde beru furt tu energii, upřímně řečeno, protože já jsem fakt už KO po celém týdnu a jdu prostě ještě cvičit, ale vím, že to nebude jako 100% trénink. Sice mám záda, takže se na ně jako těším, to mě jako motivuje, protože záda mě prostě baví cvičit, ale vím, že to nebude 100% trénink, že bych si to odjela úplně, že jo, byl to super trénink, ale lepší nějaký trénink než žádný trénink. A zítra ráno znova do práce, jak nečekaně. Večer bych si chtěla obarvit obočí, už si ho plánuju nabarvit, víte jak dlouho? 2 týdny. 2 týdny si plánuju nabarvit obočí a teďkonc právě už konečně, nebo ne konečně, já musím, já reálně jako musím, protože jak jedu prostě pryč a budu se třeba koupat nebo tak. Já jak mám světlý obočí, tak prostě chci mít aspoň nějaký obočí. Hello! To bylo teda přivítání. Máme dneska sobotu ráno a já jsem teď konce začala už stříhat tenhle ten vlog. A jak jsem ho začala stříhat, tak jsem si uvědomila, že já reálně v tomhle vlogu říkám jenom, no teď jdu do práce, no teďkonc jsem z práce, teď jím, no teď jdu do fitka. Reálně já v tom vlogu nic jiného neříkám. Jako já nevím, jestli vás tohleto baví, jako já hrozně doufám, že i takovýhle fakt nudný pro mě vlogy, nebo ne nudný, ale tohleto je reálně jako můj život, jo? Jako já vstanu, připravím se, nasnem se, jdu do práce, jdu do fitka a já jiný rozložení toho dne momentálně nemám a nebudu mít, protože mám práci denně, takže já se budu snažit i v těch videích dělat jako něco jiného, něco zábavnějšího. Já třeba vím, že zítra, jak budu natáčet jako takovou tu moji přípravu na dovolenou, bude to zajímavější, ukážu vám, jak se starám o vlasy, jak jdu na maderku, ale jako to nedělám denně, jo, takže
Já hrozně doufám, že i tak vás to baví, takovýhle moje jako nudný kecačky o životě a tak. A jak jsem říkala včera, že si potřebuju nabarvit obočí, jo? Tak já jsem pak přišla domů z fitka, osprchovala jsem se, najedla jsem se, zalezla jsem si do postele a najednou jsem si udomila. Ty vole, teď já jsem tam říkala, že si chci obarvit obočí. No, takže zase jsem si ho neobarvila, jo, takový update. A už jsem jako nechtěla vylízat z postele a jít si barvit obočí. Takže mě to čeká dneska. A dneska už není cesty zpět, dneska fakt musím, protože zítra už jedu do Prahy. A jaký je dneska plán? Dneska jdu do práce, pak vlastně jdu s Aničkou. Já potřebuji do City Parku pro pár věcí, takže to vám taky natočím. Potřebuji se, když tak budu ještě na nějaký pantofle, potřebuji takový ty miniaturky, jako třeba ty pasty a tak. Já jsem si objednávala teda Shein. Já na Sheinu neobjednávám, byla by to reálně moje druhá objednávka za celý můj život na Sheinu, nebo třetí maximálně, fakt to není, že bych tam nakupovala každý měsíc. A jsem tam objednávala takový ty jako miniaturky, takových těch lahviček, na voňavky, na šampony, ale Shein mi nepřišel. Takže ty vole, to jsem jako docela nasraná, protože jsem si to objednávala kvůli tý dovolený a mně to nepřišlo, takže super. No, takže si potřebuji koupit takový ty mini lahvičky, protože máme jenom jako 10-kilový kufr do jako letadla, že to nemáme pod letadlo. Což je další věc, já jenom narvat do 10-kilovýho kufříku všechno moji hygienu, skincare, všechno. Hej, děcka, to bude zítra totálně zajímavý, jak já se jako budu balit, protože já jsem ten typ člověka, co jde na dovolenou na 3 dny a má toho stejně, jako kdyby byl na 14 dnů, protože já si beru jako milion věcí, takže to bude zajímavý. A jo, vlastně já jsem to tady neřekla, mě to Aneška přesunula tu madarku na zítřek, reálně na neděli, takže ona je fakt zlatá. Já jsem teď konce teda skončila v práci, takže práci mám hotovou, zvládla jsem to, jej! Ale ještě mě teda čeká tady všechno uklidit, vydezinfikovat misky, vydezinfikovat tady jeden přístroj, sklidit veškerý prádlo, nahodit ho do pračky, do sušky a ještě vysát a vytřít tady, takže se rovnou teď konce na to vrhnu, abych to pak stíhala za tou Aničkou. Kdyby to třeba někoho zajímalo, jak vlastně probíhá tohleto všechno, tak vždycky musím tohleto všechno stáhnout, všechny použitý ručníky ze zákaznic, tak prostě všechno takhle do špinavého prádla. Tady mám hezky čistý a mám to připravený hezky, jak přijedu z dovolený, takže jsem ráda, že tohleto mám. Plus samozřejmě peru i deku a pak ještě tady teda vysát a vytřít. Já jsem přišla teď z domů z práce a potřebuju si nutně něco udělat s vlasama, protože tohle to už je fakt blivajs a přemýšlím, že si udělám asi jakoby tohle takový ten poloviční. Tak jako dneska v práci přemýšlela a úplně jsem si jako říkala, že vlastně díky tady těm vlogům já vám jako o sobě hodně říkám, nebo teda aspoň si myslím, že jako už toho o mě si myslím dost víte, ten kdo třeba pravidelně sleduje moje vlogy. Ale říkala jsem si, že já vlastně nevím nic o vás a vlastně já ani nevím, jako kdo mě sleduje, nebo už mi spoustu holek jako psal třeba na Instagram, ale vlastně já vůbec jako o vás nic nevím. Nevím jako třeba kolik vám je, kdo jste, co děláte, jestli pracujete, jestli studujete. A mě by to strašně zajímalo, fakt jako upřímně řečeno zajímalo by mě to, protože by mě zajímalo, kdo mě vlastně sleduje. Právě říkala, že bych hrozně ráda o vás něco zjistila, nebo prostě chápeme se, jako že bych prostě ráda o vás něco zjistila, tak jako vy třeba víte o mně, tak i já ráda budu vědět o vás, protože přece jenom díky vám, že to sledujete, tak můžu dělat to, co mě baví a to, co chci.
takže a myslím si, že teda mě převážně asi sledují jenom holky, myslím si, že na tyhle ty vlogy kluci nekoukají, pokud jo, tak teda jako hustý, ale myslím si, že spíš holky. Takže bych byla ráda, kdybyste mi třeba napsali na Instagramu do zpráv, třeba jak se jmenujete, kolik vám je, co děláte, jestli studujete, pracujete, jestli cvičíte, co máte rády, prostě úplně cokoliv, můžete se fakt rozepsat, asi úplně třeba nezvládnu odepsat všem, ale hrozně ráda si to přečtu a fakt jako budu za to jedině ráda, takže pokud říkáte, ježiš, ne, já jí psát jako nebudu, že jako o sobě, co to je, že to je divný, ne, já fakt budu jedině ráda, takže prosím, pokud máte pár minutek, tak tomu prosím věnujte a já fakt budu jedině ráda, protože mě zajímáte, zajímá mě moje publikum a klidně mi můžete i třeba napsat vaše cíle nebo vaše obavy, prostě úplně cokoliv, fakt napište mi cokoliv. Teď máte tu možnost a já budu fakt za každou zprávu ráda. Takže tady je můj Instagram a určitě mi tam napište. Proč si vzít jeden zákusek, když můžeme mít dva zákusky, že ano? Mňam, mrkvovej, tak tady hezky kremeš a Milka dort. Mňam, extrémně se už na to těším. Taste test! Tak to se zblázníš. Miluju kremeš, jakože fakt kremeš je můj moc oblíbený dezert. Není špatný. Je tady tak týden, ale je dobrý. Nevím, co bych tomu měla říct. Asi jenom, že to prostě bylo potřeba. No, co? To hrálka prostě s Mekáci jsou nejlepší. Děcka, jsem doma, byla jsem na večeři se sestřenkou, jak jste mohli vidět. Vlastně předtím jsem ještě byla s Aničkou, dali jsme si zákusečky a vlastně já jsem byla i v City Parku, tam jsem si udělala takový mini nákup věcí, co jsem jako si potřebovala ještě dokoupit. Tak to... Ale konečně jsem se dostala k tomu si nabarvit obočí, takže tady už mám připravený. Ale chtěla bych si ho trošku jakoby zúžit, protože mi přijde, že ho mám takový jako tlustý. Jako experimentovat před dovolenou, než mám někam jet, není to asi úplně dobrý nápad, ale já prostě to chci trošku zúžit, protože mi přijde, že jak jsem stříhala ty videa, tak mi přijde, že tam mám hrozně tlustý obočí a jako nevím, no, takhle ho mám prostě úplně nenamalovaný svoje, takže ho tady trošku tak jako vytrhám a lehce nabarvím a pak si ještě potřebuju naolejovat obličej a trošku tady takhle ty chloupečky, takový ty, já tomu říkám jako broskvička, tak trošku oholit. Lucka, tak mi ho i jako trhala, ale přece jenom tam mám pár chloupečků, mě to obočí roste jak divý. Mám hotový obočí. Myslím si, že jsem si ho upravila dobře. Takhle i ta barva mi sedí. Myslím si, že to vypadá fakt jako bombasticky a že takhle je to přesně můj styl. Ne, děcka, tohle to fakt takhle nebude vypadat. Teď tam mám teprve napatlanou barvu, ale už jsem si ho i trošku jako zúžila. Myslím si, že až tu namaru, tak to asi víc vynikne, ale trošku jsem to tady tak jako porovnala a myslím si, že ten tvar teď je dobrý. Ta barva samozřejmě bude světlejší. Kdybyste se mě náhodou ptali, jakou barvu používám, tak používám od My Lamination. Já nevím, nejsem si jistá, jestli to jsou normálně dostupné barvy, jako že si je můžete koupit, protože já to objednávám právě jako přes IČO a k tomu mám oxidant taky, on už je trošku se cvaklej, My Lamination. A vždycky to dávám jedna ku jedný. Teďka už mám obočí smytý, tady jsem to mohla nechat ještě trošku díl, ale to nevadí. Vchází na řadu odstraňování těch broskvičkových chloupků, jak já říkám. Používám bioorganový olej a vždycky si jako pořádně naolejuju pleť a když tohle to budete chtít dělat, vlastně tady tou jako seřezávačkou si dávat pryč ty chloupky, tak vždycky použijte nějaký olejček, nedělejte to nikdy na sucho, pořádně to fakt jako promastíte a pak jděte vlastně po směru těch chloupků a nejezdíte jako, že byste takhle jeli nahoru. Takže já takhle si nanesu olej pořádně. Když už tam mám ten olejíček, tak vlastně takhle
po směru, pojedu dolů a budu postupně holit. Já tohle to dělám tak jako jednou za, nevím, 2-3 týdny a já teď jako tam toho moc nemám, protože jsem to zrovna dělala nedávno, ale chci si to udělat, ať to mám jako hezký fresh. Jsem to dělala všechno, co jsem potřebovala, obočí mám konečně nabarvený, zítra budu pokračovat. A pak žehlit, protože mám asi 5 sušiček, mám tam jakože extrémně velký koš a chci to všechno vyžehlit, než odjedu, protože jako představa, že bych přijela a měla to všechno žehlit, to vůbec. Takže se uvidíme ráno a zatím dobrou noc, pro vás to bude za pár vteřin. Dobré ránko, máme nějakých necelých 7 hodin ráno, já už tady mám připravený žehlící prkno a já jsem chtěla teda nejdřív jít do fitka, ale jsem taková, že se mi ještě nechce a chci se tak jako trošku rozkoukat, takže mezi tím tady začnu už žehlit prádlo, protože tam mám extrémně moc, jak už jsem vlastně říkala. To za chvilku uvidíte, kolik mám prádla, takže to začnu žehlit, myslím, že to budu mít třeba tak na hodinku a půl a pak se vydám do fitka. Venku je dneska úplně nádherně, krásně tam svítí sluníčko. Že ani do fitka nepůjdu a že si půjdu zaběhat. Tohleto je pěkně prosím plný koš prádla a mám tam ještě další 2 sušičky. Momentálně oblíkla a jdu nakonec běhat, protože potřebuji ušetřit čas. Trošku nestíhám, myslím se, že něco málo uběhnu. Nepoběžím tu moji normální trasu, co běhám, protože na to taky není čas, takže nějaký kratší okruh, aspoň něco, abych se aspoň trošku provětrala. Já jsem momentálně doběhla domů a uběhla jsem necelý 3 km, myslím. Jsem totálně KO. Dneska je přesně ten den, kdy jako fakt prostě nemám energii a i takový dny jsou. Já třeba jsem tenhle týden uběhla, myslím, 7 km a vůbec mi to nedělalo problém. A dneska jsem asi po 500 metrech úplně říkala, pane bože, úplně mě bolely plíce. Docela tam i fouká a tuhle tu trasu, co jsem běžela, tak je kratší a já ji nemám úplně moc v oblibě, takže to možná i tím. Určitě to jde vidět, mě se tady udělal ten totální pupínek, extrémně mě bolí a fakt nepotřebuji, aby se mi teď tady udělal pupínek. No nevadí. Každopádně já už si jdu rozdělat moje nechutné vlasy. Vždycky předtím, než si je jako jdu umývat, tak si je nejdřív rozčešu. A předtím si udělám ještě tenhle ten skrab. A budu to dělat tím gumovým, jako, nevím, jak se tomu říká, hřebínkem. To vlastně takhle dám do těch vlasů ten peeling. Tam si teď budu jako krouživýma pohybama zapracovávat a peelingovat. Vylezu ze sprchy, tak jako první, tak si na mokrý vlasy našpíchám tady ten elixír. A vlastně rozčesávám vždycky jako od konečku a nikdy to jako nervu ze zhora a prostě hezky, aby se mi ty vlasy nepolámaly. Takže mám vlasy rozčesaný, tak nanáším tohleto sérum ke kořínkům a zase to budu zapracovávat tím silikonovým kartáčkem. A vlasy nemiju nějak často, já si je myju, nevím, tak jako maximálně 2x do týdne, spíš tak jako jednou. Ale zase, když pak si je myju takhle jednou za týden, tak jim fakt jako dávám pořádnou péči, aby se mi pořádně vyživila. Takže všechny ty séra a normálně pak, když si jako neumývám, tak normálně používám právě tenhle ten elixír, co jsem vám ukazovala vždycky na rozčesání, abych ty vlasy nervala a pak ještě používám vlastně tady to, co vám za chvilinku ukážu. Nanáším tenhle ten balzám a ten už se pak neumývá, takže to nanesu do konečku. Jsem se samozřejmě namazala i tímhle tím krémem, co jsem vám už doporučovala v minulém vlogu a pokud ještě tenhle ten krém nemá, tak všichni nabíhejte do DMka, protože tohle je totální must-have, jestli chcete být krásně snědý. Takhle ukážu, mě už úplně dochází, už mám úplně zmáčkle, takže si ho vemu i s sebou na tu dovolenou a rovnou ho tam vyhodím, protože tohle je fakt nejlepší krém, co jsem kdy asi měla. Nebudu si dělat nějakou úplně velkou skincare, protože stejně teďkonc zabořím hlavu a nechci úplně si tam něco naplácat a pak si to jako smít. Jenom biopeptidový sérum a dám si SPF-ko. Možná u Vicky si udělám ještě nějakou masku, abych měla krásně vyživenou pleť. Tak balzám na rty, já mám tenhle ten online, už mám asi, tyjo, no, teď už to budou 2 roky a furt tam mám. A je naprosto skvělý.
Za půl hodinky mě čeká maminka, ale ještě bych chtěla stihnout si dát do těch malých lahviček, prostě všechno si tam přelejt. Já jsem jich koupila trošku víc, aby jsem nevěděla, co všechno si tam budu přelejvat, takže doufám, že mi to vystačí. Koupila jsem si tyhle ty v Tigeru. Hlavně já fakt jako musím šetřit každý kilečko, takže já se tam vlastně budu mít vlastně asi jenom jednou. To je dobrý. Já si nebudu moc brát jako všechny tyhle ty moje jako séra a tak, protože to prostě tím nemůžu zaplácnout si místo, takže to bude hodně takový ošizený. Děcka, toho to je pro mě totální jako boj, protože já pokaždý, co jsem letěla, tak jsem vždycky měla 20-kilovej a nikdy jsem neletěla s takhle malým, prostě vždycky jsem si ho dokupovala, takže it will be fun. No, nebudu lhát, momentálně moc nestíhám, protože teďkon ještě jsem řešila jedno video na YouTube, který asi vyjde před tímhletím vlogem, no ještě uvidím. Je to vlastně ten trénink, jak jsme natočili s Anet a už tady mám stativ a už mířím na maderku. Nevím, co to mám reálně s vlasem, ale tak se hezky, krásně chodím, parádní. A ještě k tomu řeším uložiště v mobilu, protože prostě potřebuji natáčet milion věcí, spolupráce a atd. Zítra odlítám, potřebuji točit další vlog a já nemám místo, takže super. Momentálně jsem přijela do fitka a místo toho, abych si šla zacvičit, tak tady mám krásně dortiček, Milka dortiček, kávičky a mám tak 10 minut. Ne, asi. Tak jo, tady to by byl konec dnešního vlogu. Já hrozně doufám, že se vám tady ten vlog líbil, že to nebylo až tak moc chaotický. Já už se momentálně nacházím na letišti a už teďkonc odlítáme vlastně do Španělska, jak jsem říkala. Já jsem už včera vlastně nic moc nenatáčela, pak už večer jsme byli jenom u Vicky, dali jsme si dobrý jídlo, ona mi udělala těstoviny, popovídali jsme si a tak a šli spát a teď už vlastně frčíme. Můžete se určitě těšit na vlog ze Španělska a já se budu na vás hrozně moc těšit u dalšího vlogu, který vlastně už teďkonc natáčím. Takže se mějte moc krásně a ahoj!